U dalšího videa. Dneska si jdeme na prozkumávačku a mám tu špeciálneho hostia Fabiana. Čaute. A ideme dneska na prozkumávačku Trenčín juh. Nevím, či poznáte, ale vidíme sa tam. Približujeme sa, sme na ceste. Fabian je tam vzadu niekde. Jak ja tam je tu tak rozjebem hubu. Cestičke. Nevidíš. To není ona, ty debil. Tady, jak můžete vidět, to je ta budova. Nejsme mimo Trenčína. Mám iba kousek. Tady jsou ty budovy, skleník tady aj. Co nevěděl Fabian. Kam jdeme teda prvé? Jak? Všetky. Není. Sa ti iba zdá, poď, trúbko. Vnútri. No poď. Ideme tam ďalej. Tak poďme do skleníku, ty posraný. Alebo sem do tejto vedľa. More, lebo si dosraný. Ja som tam byl. Ja sa nepotrebujem vidieť vícej, keď som tam byl. Ideme do tejto. Ty sa nezavíraj. Dáme tam toto, aby sa to nezavrelo. Tak. Poďme. To je nejaká, neviem čo to je. Som ti říkal nic. Túha. Jeden dom. Jasne. Fakt. Toto sme my urobili z kazety. No co, jaký máš pocit? Jdeme do toho skleníka. To je to vedľa hned. Skoro. Fabian sa bojí. Nevadí. No, tam, nevidíš? Ja proste čekám skleníka a idú. Jasne. Však ale čeho sa bojíš, môže? Chcel si preskúmávať, tak poď. To je odkedy strašidelné. Strecha rozbitá. Robil. Takže auta sa ukončujú. Jasne. Tak poďme sa podívať ďalej, tam je štrkovisko, len tam. More. Do strany je ten Fabian. Tam je asfalt. To ani neviem, odkiaľ sa tam zebralo. Skúsim mu utéct. Schovám sa mu. Dvere len tak hodené. Plot. Tam je ten skleník. Zrolujte Bengros. Toto sa je, ukáž. Neviem. To sú palice. Však podívať sa dále, ne? To je skleník. Niečo moc, jak môžete vidieť. Do skleníku? A to vede do tej budovy, nevadí ti to? Však nepůjdeme do tej budovy. A tady sú samé trně? To není.
Tady je plot nějaký. Tam je další skleník. Fabian tam nechce jít. Nevadí. Tady jsou 2, 3 dokonce, kolik jich je hen? Tam je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 skleníků tady. To jsem si nikdy nevšiml, že tady je 8 skleníků. Tam jsem též byl už. Nejde mi to přibližit, nevadí. A v této budově jsem byl. Takže do této budovy. To je zavřité. No nic, už to někdo zavřel. Zasypali to. No nic. To je to štrkovisko. Drevo tam dali, nevím kedy. Ale bylo tady štrkovisko. Ale to je nějaká budova, počkaj. A je hen nějaká malá garáž. Kam jdeš? To je magor. Tady bývají zajímavé věci. Ale smrdí to tady fajnovo. Fuj. Jak to tady smrdí. Jdem za ním. Jsem hore s ním. Tam je taky baráček a tam bývají lidé. Byli jsme ještě pro 2 a jsme tady znova. V té budově, kde se bál Fabian. Tady byla co? Asi Tu je brusla. dík. Tam nechod, Pas tam Austrii. bordel. Tam jsou věci, špička, borovička, višně a dáme si. To by jsem si aj dal tu višňu. Opa, no je mi to zaostřit. No. Musím zapnout baterku, počkej. Nejde mi zapnout baterka. Je tu prostě tma, nevidím. Len tam vzadu čo je? Tam je také... Jo, tam jsou též také místnosti baráké. Jaké? A hrnce tam jsou, Barco. Říkaj, rohlíky tady mám. Čistá nějaká tresku. Co máme? Ještě se nastěhuješ, ne? Ja, ale čo, tak to je normálne, že spravené, tak ja si myslím, že... Povedal som ľuďom, kde to je? Co? Zajítaj to, kde to je. Povedal jsem iba Trenčín juh. Také věci si tu najdem. Tam je Barco, jen tam. V této místnosti. Tady jsme našli. Ale to je tady čistý potkaň, tady musí být. A už tady není žádná budova? Jo, tam za to ještě jen tam to pokračuje. Můžeme jít do skleníku, tady jsou vstupy do nich. Jsou tady vstupy jen do skleníku. Petra se skoro strepala. Petra, to máš ten skleník. Tady by se robit nějaké... Ano, hen koľko oných. Tady je televizor, jdeme si kouknout. Pojďme si kouknout Jojku. No a jasné. Hlavně dávajte pozor, kam vstupáte. Nic, iba také, jak by kreslo tam si je hen tam. Ale hej, kolik železa tu je? Kde? Proč to ty bezdomovci neberou? Já nevím. Asi se jim to nechce nezdat do města. Myslíte si, že tu něco najdeme? Hen té budovy izbě 100%. No ale tam je bordelu, tam nejdem. Tam musí potkaň máte.
sú osrané plachty. Pozor. Ale hej, aké blíži sa podívať. A smrdí to tam samé hovna. Poďme do skleníku sa podívať, ne? Však ale to... No. Ale do toho skleníku najdeme, lebo tam môže byť várna jama. Môže tu byť aj jazero, z ktorého napúšťali výš a zásobovali vodu. A tam je samé bahno a to keď tam spadneme, tak je po nás. Tady je 8 skleníků vedľa sebe. Hej, ideme do tej garáže. Mestské hospodárstvo Trenčín. Co? Garáž tam vzadu. To je ďalší skleník. Piče. Tady musíš stúpnúť na desku, lebo tam je díra. Ja tam znovu neprejdem. Však poďme venkem teda. Ideme. Pokračujeme ďalej. Tam. A tam je tá plynová místnosť. Tam som byl v nej. Tam, kde sú ty dva komíny. Ja by som chcel buď do takého, jak je ten... Urbex. Musíš si zaplať? Toto keď dáš na Urbex mapu, víš, koľko ľudí sem bude chodiť? Určite. Tak bude. Tak asi nemám. Dík, to sú dva skleníky, tam dva. 8 ich tady je. To bude nejaká chodina. Chytrá. Možná sa niekto díva. Skleníkom bolo na super sem posúdiť. A možná Svoju posádku neukážeš? Čeho? Svoju posádku? Toto je moja posádka, Fabian, posady. Denis Večer sem pôjdeme spraviť urbex. a Petra. Tam, Večer sa ideme spraviť turbe. Víte čo? Zase na vodovec ešte lepší. Hej, ale víte co? Môžeme ísť aj do jednoho skleníka, ale vybereme každý aspoň 2 kamene a hádať to pred sebe, či tam sú nami. Tam je také drevenisko. ale hento už tam sú ľudia. Tady jsem byl, to je ta plynová místnost. No. No, boilere, hen. Vidíš, někdo to zahádzal, ty nehaď Fabian. Tady bylo štrkovisko, ale dali tam, drevo. A hneď zadu ona garáž za týmto. Tu sú kamere. Kde? Lebo to je skládka od bioodpadu. Ne. To je súkromný majetek, tam ak vstúpime, tak sú tu policajti. Áno? A hen sú nějaké blbosti, ale Tam ne, tam nebudeme jít. hen vidíš? No. Jdeme do té garáži. Hop. A. To je nejaká garáž stará, že? Jo. Tam není nic. Tam sú samé palice. Tak asi tam nic nebude, jdeme zpátky. Pomaly! To je skládka od bioodpadu. Tu. Sem autem nádroje, lebo tady jedia popeláky auta. Ale to asi ja som také. No však. Počkaj. Tak, ne, nic tam není. Všetko je vytáhnuté, to tam bylo všetko. To je hliník určitě. Však no tu mám, no už by sa to dalo. Ale akože to je spolkom zviazal raz, dva. Tam koľko je kábel vnútri? Miliarda. To je poklidne malo pol elektriku. No však to. Jeden by sa mi bol takhle. Taký veľký. A oni sú vytrhnuté a hen sú káble na zemi. Vytáhnuté na Trúbky beriaké. všetko, lebo toto. Každý sa bojí, nevie čo to je.
Ideme už, či? To je nic, ne? Však večer sem pôjdeme. A stáhneme to k vzduchu, víš, to smiel. To sa platí, ne? Tej stavebnej onej, aby som mu dobré káble. Vidíš, keď tam oni vysávajú včil. Nečuješ? Tu máš koľko drev. No, to by prodal. To by všetko táto išlo, kebyže to prodáš. Tu preci nejaká chatka. A sú skleníky. Však odrezať túto jednu. To rovné, tu tyč. Porno tady večer natočíme. Jahne. Morho. Morho. Petra bude všetko lízať. Au. Počkaj. Toto nechceš? To je harddisk zo Ale- počítaču. Meď tam, to je všemi. To je harddisk z počítaču. Nájď trávu a dobre sa tu. Jahne. Porúbky sú tak? Kde? To sú odkedy borúvky. To sú tránky. To čert. Ideme už preč. Lebo sme nenašli nič. Preto môžeme, že... Jak chcete? Ja idem. Mne to je jedno. Ty cikotka cigánska. Jo, do píče skoro. Ale nemám ani čelo, nic. Však telefon. Á, môžeme. Takže ľudia, my sa s vami lúčime a vidíme sa o ďalšieho videa. Čaute. To budeme